Představ si, že v jedné takové hrsti půdy je víc organismů než je lidí na planetě a to centimetrová vrstva půdy vzniká klidně 100 let. Když ale přijde velký vítr a nebo déšť, postupně nám odnáší vrchní nejúrodnější vrstvu půdy, ze které nám roste naše jídlo. Tomu se, přátelé, říká půdní eroze. Problém, který se zhoršuje kvůli výkyvům počasí a špatnému hospodaření na polích. Ve světě to už přerůstá do podoby, kde úplně chybí půda, ze které může něco růst, anebo se tvoří obrovské erozní rýhy. Tady u nás se s tím zatím setkáváš po větších deštích, tomu se říká vodní eroze půdy, kdy můžeš vidět bahno z polí v potoce anebo na silnicích. V takovém případě to jednoduše vyfoť a nahlas přes tenhle formulář. Živá půda je program nadace Partnerství, kdy tam tomu lidé rozumí a vědí, na koho se s těmihle informacemi obrátit. Pokud bude eroze hlášena opakovaně, musí zemědělec řešit a provést ochranná opatření. A těch, že je minimalizace orby, protierozní pásy nebo neustálý porost na polích. Zemědělství tak může být mnohem lépe připraveno na změny klimatu, a to i díky tomu, že my budeme živé půdě erozní události nahlašovat.